Tak ahoj, vítám vás konečně u mýho videa na CSGO. Je to takový speciál ze 100 subscriberů. Chtěl bych, aby se tu přítel mého kamaráda Honzu. Ahoj. Já jsem v hajzlu. No. Já taky. Tohle video není zaměřený, prostě na gameplay. Koukám, že máme zase čuráky v týmu, ty dva mikrofony z Teska. Jdem echo. Když mám 3-3, víc za ten knife. Pojď to. Pojď, do podlezu. Go, ej. Ej, píčo. Já si ho asi. Go. Vale, ej, ej. Don't drop yet. Vytahuje. V kině, pojďte tam prostě. Nedup. Mám ho říznout? Jo. Chance knife. Krátká. Kurva. Než kde byl poslední? Go and plant! Go and plant! Vole, čum. Chci plantovat, zabij mě z CT spavně. Vlád si to hraju měsíc, mi tady zase budu říkat, vole, co mám dělat. Ne, já si. Go tak for a trap, boys. Ne. Okej, smlouvu od seta. Cash. Je flashnul? Je barak. Kory? Ne, ještě jeden tam je. Zabedne. Ty králo, ty jsi nebezpečný, ale dneska. No, minulý kolo to tak nevypadalo. Mapu. Terrorists win. Je krávo. Yes, hurá. Jsi neuspěšný, ty se to hrdba. Měl je jako, ne asi. 2A, 3B again. Jo. Že ještě máme taky profesionální taktik lídry, tyhle, jinak bychom nevyhráli. Ne asi. Je na plentu. Nalevo. Ještě jeden na plentu. Jo, na plantu za tou zřejmě. Neviděl jsi to, doufám. Hlavně žeřvou A, vole. Ale tady ten sedí v podlezu. Tyhle i vypadají dokonce, že můžu mít.
No jako bylo by dobrý, kdyby jsme vyhráli jako. Máš nákup? Máš prachy? Já mám, můžu ti dropnout kalacha. No, už máš. Půjdem mít? Pokusím se odsmout spojky. Ne. Já ho stejně netrefím. Mně taky to měl být. Ještě pak ukáže, že to smoukuje skinu. Ještě víc smoukuje. Pojď mě hodit do kina. Taky. Čupí ve spojce. No. Můžu se sem ten druhý. Už je na čině. Furt tam je. Dobrá, nevěř si nemá, ne, shot. Ježiš ty vole, pětka! On to myslí dobře. Tohle nice. Jako potom jsou celé stejné. Take David Pitt from mid. Nope. GG. Or buy me one AVP, please. Get my spell. Nejsi dělal, že tady budu to dotovat, ne? Come on, let's go! Charita. Thank you. Nejsi nic netrefí. Do podlezu, daj. Nice to date. Asi jo. Ne, když teďka už by to mohl čekat, když jsem někdo. Krát šel. Kurva. Dobře já. Jdeš jít do kina ty teď? Vyhoď bombu. Tak jo. Bombu vyhoď. To nebyl dobrý nápad. Vusili, ty vole, Vasili. Z Call of Duty, ne? Jo. Že já jim kupu VIPov, ale teďka nebudu mít peníze kvůli kokotům. Jo no. Teď má 30. Kouka jste toho s tím VIPem? Už jsem jim ani nevěděl. No, já jsem se přednil na toho druhýho. Buď rád, že jsi to neviděl. Ty mám 4 kola už, to je dobrý znamení. A nemám no, žádný ofif. No, to dotáhnem. A mě to úplně trhá uši tady o mikrofon. Hrozný. Kdo mluvil? Nevím, ale je to úplně otravné. Jdu taky něco smutnout. Ico House, typická pola. Nejdu. Jenom měsíc, H. Pod barákem bude asi. Ano, hledu. Pod barákem je. Koukej mi tam co to, prosím. Koukal bych, ten kouval mi to smoukl. A jenom když jsem pokládal. Bude sedět za tím smoukem a to myslím, to smoukem. Tak ne? O, barák. Dobrá spolupráce. O, jo.
jsem zabil dva lidi a to jsem každýho trefil jednou. Dobra. Teďka neměli nákup, nebo? Nevím, nevšim jsem se. Ale měli M4. Jo. Tam nikoho nepotkal se zbraní teda. Já jo. A teď taky, slyším. Ale no tak. Ale no. Hum. Tak. Flashback. Ještě jeden tady. Kuk. Ne. Krátka. Krátka, krátka. Má něco silný. Má skauta. Krát ty silový zač, že se s ním střílíš na 100 metrů. Jeden je na CT spawnu. Možná? Jo, no, tam. No vím, že tam je, jinak bych ti neříkal, že tam je. Mají oni fifle relativa. 0,27. A náš týpek měl asi 0,1,13, takže ještě jsou na tom dobře. Já mám taky tady docela nic moc. Tyhle, ty máš 4 fragy. Jdeš ten barák? Kdy jsi smoknu, co já tam? Tak já si to smoknu k barák. Letí. Flashík. Flashík. Vybíjám. Pokni si pro barák. Musí někde sedět. Pod barákem nikdo. Ej, co to mají za mikrofony tam? Jak ti odjetnou za dvě koule. Jo, byl tam. Chtěl jsem dát čem zkrát. Hej, oni nekupují vůbec vesty, já jsem mu dal zase jeden hit a 63 HP, chápeš to? Nechápu. Nepůjdeme my? Tak jo. A to chci smouknout. Tak to smoukni. Pěkný. Ten bude blbej. Tak já budu když tak čekat u kino. Ty kam jsi to hodil, prosím tě? Na střechu. No a čuku někde střílí s augem. Macha na tu krát. Hodíš mě do kina? Už jsem mrtvej, ale jeden v kině je. Teď je v džungle. Já a moje ultra mega flashe. Tak jo. Back 7, no. Vím, že mě nenajfnou, když už mi stál zádech, tyjo. Na to je asi moc loupej a nevíš, že za to dostane víc peněz. To bys čekal. Pojď Vasily. Vasily! Jsi to slyšel na tom plentu? Poslední na plentu. Ty vole, Vasily jede. Na plentu poslední. Ono neslyšel. Takže chcípne. No, přesně jak jsem předpokládal. Ty vole, duálky, duálky. Jak jsem že ten chuj koupit duálky. Nice strider. Kdyby používal sluchátka, tak ho i slyší. Kudy jdem teď? No, to tady to všichni úplně nikam jinam. Jo. Pojď mě jít do kina. I'm throwing smoke. Je v kině, počkej. Já jdu. Dobré. Dál to
byl smoke. Ten Vasily je celkem ničí těmi pan. Jsi tam smogu? Pojď. Jo, jsem. Já jsem neslyšel někde. Pojky. Ježiš, já se skočím, tak jo. Dobrý. Ačko čistý nejspíš. Nevím. Hezky dostane T-back. Půjdem YOLO A. Můžem. Hodím tam tak. Bude zase pod barákem. Na schodech. Nebo u jungle. Barák. Jeden je na plantu. Už ne. A on by dal jeden je jungle. A to je ten jungle. Ono zabije snad ty džungly teďka. Píš koukej na CV. Ten na CV byl. Jen, kdo tam je. Mám jenom 17 fajků. Předtím jsem měl víc. Pojď znova. Tak jo. Mám tady tři random granáty. První. Druhý. Třetí. Zaber na mana, Ačku. Tam? No, tam jak mi vystříká, že se schovám, když jsem... Já čekal, že na mě budeš koukat, víš, tak jsem držel na tahy hýčko. To ty se skoukáš na holáky. Ne, koukal bych na tebe. Hey, what the fuck, yeah? Počkej, říkáš, čumím na Poláka, kdyby tady máme Maďara. Jedno. Tam je snad rozdíl. No, šlo jo. Don't block me, please. I go left. Čekal jsem, že když bude Vasily, takže bude psát jenom Polák, oni to jsou Maďaři. Což mi teda moc nedá smysl, když hrajeme na West serveru, proč tu máme to, ale... Jeden A plant. Jdem na něj. Hejzla. Jeden mi vlez do pekla. Jeden ještě jeden. Na blízko. No, nahoře na krabicích. Nás padl do sandviče. Jeden bude tady na levo, hned se zdí. Ne. Chance knife. Pro brákem. Ne. Ten je čistý. No, barák? Ne, se nám to. Na CT, na CT. Hlavně si tam hitil, v tom momentě. Já si chtěl udělat těžší. Chápeš, že při minulý zápas jsme dostali nějaký Kentauri a teďka dostaneme tohle to. Teď jsme zase dostali Kentauri proti nám.
Jako občas je ten matchmaking systém docela zajímavý. A mě prostě dostaneš dva lidi z stejného ranku a prostě jeden není schopný dát frag a druhý je schopný promluvit, což je tady na těch rankách vzácný. Můžeš boostnout? Tak jo. Jeden je na krátký, ale. No, čupni. Kuk! A ty, byl scoutem, no jo, v džungli jeden. Leze ruky na pomalu. Naš. Už ten je jalovej. Ty jsi ale koupil teplou zbraň, fuj. Na plantu viděl jsem. Lel. Ty vole, tohle jsem ale nečekal. Ale bylo nic hodilo. Vasily, clutch or kick. Two B, 3A. You two, get no scold and Gamerlord go to B. I go to A. Sheep and Pezzerin. Alright, mate. Když to říkají taky pro gameři, tak já jdu poslouchat. A jo, jdu poutám hezky. Krátka. Ah, kurva. Oh my god, I get no stones. What the fuck are you shooting, man? Easy. Kurva. Kurva, že jsi to neviděl, oni tam stáli úplně v tom baráku, jak... pak na střelnici. Throwing smoke. Už zase pochybujou. Věděli, že jsem Master Guardian. Barák něco tam je. Je tam hýčko. Nemám. Hej, oni tam budou určitě v té kuchyni. Jdeme na ně. Mid. Jo. Jdu poutám. Běž. Podles. Nikdo. Skakej. Čupky nemají kalachy. Kdyby na ně vzali asi. Což tu vrchu nic jasně. Já si ještě nechám. Get no scope, buy me an AV, please. No. Please. Next round, alright? Okay. Move it, son. Deploying flashbang. Throwing fire. Ty jo, to video už má 24 minut, za chvíli Jara bude pindat. Neslyšel jsem tě. Že Jara bude mít keci. Tak klíč. To už má jakačku. A-bomb. Grenade out. Chance knife. Thank you. Před peklem. GG. Game over. Bam. Nice. Potkal jsi nějaký jakáčko? No. Ale mám už. Jo, red line asi. Yeah, you can buy me an AVP. Ty vole. Please. Yeah. No. Díky. AVP is mine. No, je to krása. Blade lines. What on? Thank you. Please shoot this shit out. Thank you. Throwing smoke.
mě řešíš, uchyle. Sorry. Pasivní, no! My fucking yes, with jump. Grenade out. Deploying flashbang. Ty vole, co mi postalo? Oh, to jsou na minu. Vidím, vidím. Incendiary out. Hoříš? Ne, ne, ne. Grenade. Throwing a grenade. Vykro. A to je dohromady 21 HP. To ruchlo fajn. Už jenom 7. Ty umí. Pěkně. Jsem tě nečum do té země zase. Můžeš předvíst svým těm subscriberům. Jedna V3, easy clutch, jak já. No jasný, jistě, já jistě, že... Nechci je projít. 2, 3, 4, 3. Jeden se půjde nejspíš. Go. Oh my god. Shut the fuck up. Go for it, son. Oh my god. Ty vole, to z toho se tam měl říct nejdřív. To jsem nečekal, debilo. No, máš mi nasazený obě sluchátka. To se pak neslyším, když mluvím a no, no tak než mi já mluv normálně. Jdu echo. Pojraš na mě. Pojraš na toho vina. Tak jo. Ty ty, mladá šlaka. Ježiš. Deploying flashbang. Pojď risku! Přejdi si za ty veničku. Chci děláš si kozy. Zády a zahazoval zbraň nebo bombu nebo něco takového. Ale koupím Vasilimu Vipo. Please drop me the AVP, thank you. Vasily, budeš šťastný. Shoot me out this shit again. What the fuck? Ty šel to? To udělal ten zvuk, ale nerozstřelilo se to. Jo, píšo. Vasily! Hold stop! Embron už? GG, nice man. Tak jo, děkuju za sledovanost. Kurva, teda za zvědutí. Takže se mi to líbilo. GG. Prostě, nice match, easy. Hlavně pro mých pár kamarádů ze školy. Přesunul jsem do dalšího videa. Řízek a steak. 30 frame musíme stihnout.